Originální Prince of Persia pro DOS je kulervoucí zážitek. Prince of Persia 2 pro DOS není nic méně než to, jen s lepší grafikou a větším soustředěním na sekání hlav všemu, co se hýbe. O těchto hrách se obvykle říká, jak jsou legendární a jakou roli hrály v herním průmyslu, zejména díky jednomu z prvních použití rotoskopické animace. Ale většina z nás, co jsme je hráli, si je všichni bude pamatovat jako hry, co jsou těžký jako prase! A taky se na všech podílel herní designer Jordan Mechner. Poslední dobou jsem hrál hodně Prince of Persia, když jsem tady v jednom starém herním přesáku narazil na Prince of Persia 3D, tak jsem to musel alespoň zkusit. Následující otázka je tedy, jaký je Prince of Persia? Zapnete hru a spustí se návalka scén odkazující k lidem, kteří jsou za hru zodpovědní. Hned na to jste vhození do menu, kde máte možnost nastavení dokonce třech různých rozlišení. Hlasitosti zvuku, ovládání a obtížnosti. Pojďme se podívat na obtížnost. První věc, co mě zajímá, je jestli je nějaký rozdíl mezi easy, medium a hard. A jelikož jsem blázen, co je rád, když je hra těžší, tak jsem zkoušel pouze normál a hard. Jaký je mezi nimi rozdíl, na to se podíváme později. Jakmile jsem se obeznámil s menu, užitečným asi jako pilník v pralese, a schvatl jsem pěknou FMVK scénu, které tehdy byly in, byl jsem doslova vhozen do hry. A co to sakra je za monstrum? Nemá to být náhodou princ z Perzie, protože mi připadá jak Čingis Khanův bratranec. A ta rděnka, co má na hubě, tomu moc nepomáhá. A celkově ten jeho obličej, hraju vůbec za člověka? Není tohle náhodou troll? Teď něco k příběhu. Základní zasazení je stejné, jako bylo v prvním díle. Zachraňte svou milovanou před ohnivým záporákem, co vás uvěznil. Je tu ale pár změn. Váš hlavní nepřítel není vezír, ale Ragnar. Napůl člověk, napůl tygr, který se vám samozřejmě snaží sebrat vaši nastávající. Vaším úkolem je jak jinak než zabít to odporné prase, které sahá na vaši princeznu. A dost bylo o příběhu, teď konečně nějaký gameplay, ať vidíme, o co vůbec jde. Jedná se o 3D skákačku z druhé poloviny 90. let a to znamená, že na ovládání si je třeba chvíli zvykat. Takže napřed základy. Za prvé, hra vůbec nepoužívá myš? Víte, to je docela velký problém, protože na co spoléháte, když nemůžete otáčet pohled myší? Na kameru ve hře. A s tou téměř nic nedopadne dobře. Často se třeba snažíte přeskočit jámu s bodcema a kamera si myslí, že potřebujete mít při skoku výhled přímo do dna jámy nebo na zeď před váma. Je tak, kdyby kamera byl nějaký sadistický parchant, co vás jen chce vidět umřít. A když už jsme u něčeho, co hejbe váš pohled, tak se pojďme přenést na něco, co hejbe vaší postavu. A to jsou animace. Něco, co v prvních dílech Prince of Persia bylo absolutně stěžejním a na svou dobu velice nadčasovým. Jak to dopadlo tady? Je to kurva příšerný! Mám pocit, že originální hra z roku 1990 měla o dost kvalitnější animace. Jak je možné, že jeden člověk s VHS kamerou to udělá líp, než skupina programátorů v 3DS Max? Mně to uniká! Není to sice vidět tak často, ale když to přijde, tak si toho všimnete. Obzvlášť, když začnete lézt po schodech. Princ poskakuje, jak kdyby si šlehnul, kamera poskakuje s ním a... Ach, to na pozvracení. Přidejte k tomu, že neskáče plynule, záseky mečo přizůstanou ve vzduchu a seká se ve zdech. Dostanete obří pytel hoven, ze kterého se na vás během hry neustále sype. A když si konečně myslíte, že vaše utrpení skončilo a že už to bude všecko zase v pohodě, tak jen dvě lokace a pak se na vás zase sypou sračky plným proudem. A to z míst, odkud byste to ale vůbec nečekali. Ano, jde o boj. Jako v původní hře začínáte beze zbraně, kterou si musíte následně získat na obranu před vším možným, co vás bude chtít zabít nebo sníst. Ty vole, už mám meč. Teď ty hovore budu moct zabít. What's that noise? Ne, to není možný. To musí být někde chyba. Přece nespustí perský techno pokaždé, když stasím zbraň. Co je k tomu vedlo vytvořit... Ale co, tak to má speciální bojovou hudbu, která zní jak remix arabských písní. Stejně na battle systému je zásadní, jestli funguje správně a jestli je zábava bojovat. Takže se pojďme podívat, jak to vypadá v akci. Pamatujete, jak jsem mluvil o obtížnosti? Že se o ní zmíním později? Na začátku jsem se zmínil o tom, že hra má tři různé obtížnosti a byl jsem zvědavý, jestli mezi nimi je nějaký rozdíl. Teď jsem zvědavý, kolik banánů dali tomu šimpanzovi, co to programoval!
Pokud si hru nedáte na nejtěžší obtížnost, tak je bojování nesmyslně lehký. Stačí akorát sekat dostatečně rychle a nepravidelně a vyhrajete téměř s každým. Naopak, když si to dáte na nejtěžší obtížnost, tak se stačí nekrýt 5 vteřin a je po vás. A to není vše, dámy a pánové. V polovině případů kolize vůbec nefunguje. Můj meč prochází tím sráčem a jemu to nic nedělá. Nebyl jsem informován, že bojuju s duchem. Ale to ještě nemá na moji oblíbenou část hry. Vím, že technicky vzato je to podvádění, ale víš co ty sráči, to jak jsi mě předtím neustále zabíjel, teď jsem já na řadě. Ale to, že boj je buď extrémně jednoduchý, anebo extrémně těžký, patrně vývojářům nestačilo. A tak tam přidali další krásnou mechaniku. Budete se pokojně procházet levelem, když najednou vás něco trefí, aniž byste věděli, co se sakra děje. Rozjítnete se okolo a v to si všimnete několika třesoucích se pixelů. To je lukostřelec, dámy a pánové. A pokud se před ním hodně rychle neschováte, tak bude za několik vteřin po vás. Jsou to otravní prvíti. Nejenom, že vám hrdá vědět, že vás trefil jen vágním zvukem, ale zároveň prince to vůbec nereaguje. Nějaký šípy to mě vůbec nezajímá. Až příště uvidím nějakého lukostřelce nebo snajpera, jak na mě míří, tak ať se modlí, protože jestli se k němu dostanu, tak mu rozdrtím lebku o nejbližší zeď! Když už jsme o dutý chlebek, pojďme se podívat na umělou inteligenci. Funguje tady vůbec něco? OK, co je tady důležité, aby umělá inteligence uměla? Vyjít schody, bránit své území, chodit volně po svém území, bojovat, být rozumnou výzvou pro hráče. A co umělá inteligence tady? Umí provést tyto operace? No to si kurva pište, že neumí! Co to kurva je? Neumí vyjít schody, plýt otevřenou bránou? Nejlepší přijde, když váš nepřítel do vás přestane sekat a stojí na místě. Já nemám slov. Jsou si s takovou inteligencí vůbec schopný utřít zadek? A nebo i to bude na jejich možnosti? A budu jenom obíhat okolo hajzlu a čekat, že je to časem portne přímo na prkno! Je až neskutečný, jak moc věcí mě v téhle hře štve. Ale teď je třeba přejít na to, čím je Prince of Persia 3D známá asi nejvíc. A to bugy, chybami, glitchy, odpadem herního světa. Mnoho lidí považuje glitche za negativní věc. Neberte mě špatně, je to hnůj. Ale ve hře jako je tahle je to zároveň jediná věc, která vás udrží hrát. A potom všem není nic lepšího, než se podívat na to, co všecko programátoři stihli posrat. Takže tady to je. Dámy a pánové, TOP 10 bugů v Prince of Persia 3D! Po zhruba 16 hodinách čistého utrpení jsem konečně u Ragnora. V minulém díle herních řevů jsem měl u finálního bose problém s limitem, tak doufám, že tentokrát to nebude... abych tuhle horu masa porazil. A to dvakrát. Celou dobu je zabíjení stráží tak jednoduchý a pak na mě hodíte tohle! Já vám dám limit. Já vám dám bugy. AI. Odporné animace. Vyhraju tuhle sračku, který bych z toho měl mít ten park. Yeah.
Princ s princeznou odletají do vzdálené země. A já mám pocit, že bych taky měl něco poslat do vzdálené země. A pokud tam nesvítí slunce, tak tím líp.